pořadí již sedmý sled ultralehkých letadel, který se konal v sobotu 14. června na trutnovském letišti ve Volanově, přišlo navštívit na 3000 diváků. Ač hlavní program začínal až od 13 hodin, na letišti bylo živo již dopoledne, kdy na tradiční sled přiletali majitelé ultralehkých letadel. Celkem na zdejší plochu dosedlo 60 strojů leteckých nadšenců ze všech koutů České republiky. A od 13. hodiny to vypuklo v plné parádě. Ve svižném tempu za sebou následovaly jednotlivé ukázky akrobacie, skupinového létání či hromadný seskok parašutistů. A svůj prostor zde dostali i letečtí a automobiloví modeláři. A celé odpoledne pak bylo doplněno bohatým doprovodným programem. Celým leteckým dnem provázel zasvěceným komentářem Pepa Vataha. Páskami a každá páska je budována. Divácky atraktivní byla ukázka slétanosti skupiny Follow Me, která se představila na letounech Zlín Z226 a jednom Zlínu Z326. V kabinách těchto nádherně zbarvených strojů seděli pánové Tomáš Haladěj, Luboš Pešek, Bohdan Krmášek a Jaroslav Kolda. Taková tedy byla ukázka populárních trenérů, ukázka skupinové slétanosti, při které se doslova tajil dech. Modré nebe potom patřilo lahůdkovému představení, nádherně rudě vybarvenému dvojplošníku. Letoun Bicker B-131 byl v Luftwaffe používán nejen pro počáteční výcvik pilotů, ale i jako lehký kurýrní letoun na frontě. O jeho kvalitách svědčí nejen licenční výroba během války, ale i po válce. Ale také to, že mnohé letouny létají ještě dnes. Akrobatické vystoupení předvedl diváku majitel Elišky pilot Jan Rudzinský. Tak je to Bicker 131 Jungmann, vyrobený ve Španělsku v roce 61. To je do dneška jeden z nejlepších tréninkových aeroplánů, co kdy byly vyrobený. Tohle se jmenuje Elenka, má registraci Eco. Je to úžasný historický, zároveň akrobatický aeroplán, teďko po celkový generálce. Vystupuje skoro na všech leteckých dnech a já s ním lítám velmi rád. Trutnovské nebe také tento den patřilo leteckým modelářům. Zejména ti nejmenší diváci si přišli na své, i když není vždy vše tak, jak by si pilot přál.
jedno a je to. Rychle uklidit a připravit lepidlo. To už ale po obloze řádil policejní vrtulník Robinson R-44. Možná ještě máte mnozí v paměti doby, kdy se nad lány proháněly krom hmyzu také práškovací stroje, jako byl například L-60 Brigadier. Ten zde byl zastoupený ve zmenšení. Jak to vzniklo, jsme se zeptali konstruktora a pilota v jedné osobě. No tak, je to tak, že vlastně rodina podešla, hlavně já, který jsem konstruktor, tak nejenom, že jsme se pustili do výroby těch ultralehkých letadel, jako je Tulák, Pipeřík a tak dále, tak jsme se dali do zmenšení replik. No a to je vlastně zmenšenina 78%, dělá se k tomu samozřejmě i ten trenér, řady 226 a 326, taky 85%, no a na hledě vlastně pokračujeme v dalších replikách aeroplánu, prostě dle oběda nebo zákazníku, jak si přejí. Firma prý k dnešnímu datu vyrobila celkem 80 různých typů letadel. A co se týká tuláků, tak jsme vlastně i prodávali amatérům vlastně výkresovou dokumentací. Takže celkový počet i s výrobenými tulákama a amatérskýma, tak přesahle největší počet typů letadel u nás v Československu, co se týká ultralehkých letadel. Tak no, na Brigadiera sice výkresy neprodáváme, na tuláka se prodává běžně kolem 8000, jo. Bylo to za 6, teď se to prodává za 8. Ale jinak, co se týká třeba, můžeme to dodávat ve stavebnicích, takže ta stavebnice vychází podle typu letadla od 240 do 300 tisíc a hotový drak bez motoru vychází průměrně 750 až 850 tisíc podle typu letadla. A na správném leteckém dni také nesmí chybět ukázka akrobatické sestavy na nejúspěšnějším u nás vyrobeném speciálu. Zlín Z50 je speciální akrobatický jednomotorový celkovový dolnoplošník s pevným podvozkem. Na podzim roku 1973 bylo v národním podniku Moravan v Otrokovicích rozhodnuto o vývoji nového akrobatického letounu s cílem jeho účasti na mistrovství světa v letecké akrobacii v roce 1976 v Kyjevě. Již 30.6.75 proběhla první motorová zkouška prototypu a 18.7.75 první vzlet. Světová premiéra se konala v Kyjevě na 8. mistrovství světa v letecké akrobacii v roce 1976. V témže roce začala také sériová výroba. Zlín Z50 létal kromě Československa také v Německu, Španělsku, Maďarsku, Rumunsku a Velké Británii. Zlín Z50 vybojoval mnoho úspěchů na akrobatických soutěžích. Již v roce 1976 na 8. mistrovství světa v Kyjevě byl Ivan Tuček třetí, ale nejznámější je jistě spojení se jménem Petr Jirmus, který si na tomto stroji vybojoval celkem 2 tituly mistra světa a 2 tituly mistra Evropy. A o další efektní ukázku se postaral práškovací čmelák. Ten prostor, kde práškuje nebo dělá postřiky. A co dodat na závěr 7. sletu? Snad jen poklona pro pány pořadatele nad povedeným dnem.